Dovolte, abych vás přivítala u léčivého podcastu, tentokrát s mezinárodním hostem, s Dorothe Trassl, která přijela z Německa, ale zároveň její druhou zemí je Afrika, ve které žila 6 let a která byla velkou inspirací k její práci. To, co Dorothe Trassl předává a o čem to dnešní povídání bude, je metoda emotion. Budeme pracovat s energií emocí v našem těle. Dorothe, mnohokrát děkuji, že jste přijala pozvání. Velice si toho vážím. A chápu, že vaší druhou zemí je Afrika. Protože ji vidím, jak vychází hluboce z vašich očí. Možná, že i právě v té Africe se významně probudilo to vaše vědomí, toho poznání, co máte předávat dál. Yes, absolutely. Ano, určitě. Tak začneme v Africe. So let's start in Africa. When I came to Africa, když já jsem přišla do Afriky, it was really the olden way airplane outside on the airport. Bylo to letadlem, bylo venku na letišti. And the airplane door opened. Letadlo se otevřelo. And I stepped onto this airplane staircase, and it was like, home. Já jsem vystoupila z letadla na ty schody a nadechla jsem se a cítila jsem, že je to doma. And I did not know what that was. It was just a deep knowing. Nevěděla jsem, co je to za pocit, jenom jsem to hluboce cítila. And Africa has taught me a lot. Afrika mě naučila hodně. Amongst others, being human, being real. Mimo jiné i to, jak být lidský, jak být skutečný. And Africa is such a strong country. The energy is so strong. Ta energie je tam tak silná. You can't avoid it. Vy se tomu nemůžete vyhnout. But you can allow it to carry you. Ale můžete jí dovolit, aby vás nesla. And Africa really told me to leave all the artificial pretense behind and be real. Afrika mě naučila, abych nechala za sebou všechno to předstírání a všechno tu omylinu a abych byla skutečná. And originally in Africa I was studying psychology. Původně jsem tam studovala psychologii. And the psychology there is not the same as in Germany or in America. A ta psychologie tam není stejná, jak to máme v Evropě, v Německu, nebo v Americe. It has a lot of Eastern psychology in it. Obsahuje hodně východní psychologie. And at the time that I was in Africa, so that was shortly after the change of the millennium. A když jsem já byla v Africe, bylo to těsně po roce 2000. There was still a lot of trauma to be processed. A museli procesovat hodně trauma. So there was like a separation between the races, between the people. Bylo tam ještě hodně oddělení, byly tam rozdíly mezi lidma a mezi rasami. But it was also a separation inside the people, inside the human beings. Ale taky uvnitř lidí jste cítila to oddělení, tu separaci. And because I wanted to be a clinical psychologist, I thought, protože já jsem si myslela, že chci být klinickou psycholožkou. I had to work practically very early. So you have to go into practice and accompany people who are using psychology very early. Tak tam musíte na tu stáž, musíte začínat prakticky velmi rychle, když začínáte ty studie. And I was joining an organization that was Muslim, Indian,
welfare organization. A já jsem pracovala pro charitu, která byla muslimsko-indická. And we went into the very poor areas. And the trauma there, navštěvovali jsme velice chudé oblasti a ta trauma tam. The pain was really big, incredibly big. Bolest tam byla neuvěřitelně velká. But what I noticed also is when you go into the rural areas, so into the countryside. Ale taky, co jsem si povšimla, bylo to, že když jdete daleko do těch odlehlých oblastí, where the tribal communities are still alive, kde kmenové komunity pořád fungují, they have a very different way to deal with the pain and the suffering and the trauma in life, a very physical way. Oni mají úplně odlišný způsob toho, jak se staví k těm traumatům a k tomu všemu, co se jim děje. Je to velmi fyzický způsob. And it wasn't talking style, because you don't understand each other anyway. Oni o tom nemluvili, protože si nerozuměli navzájem. But it was a lot with movement and with rituals and with community. A bylo to pohybem a rituálama a bylo to uvnitř komunit. And something in me woke up in the sense that something remembered. A něco ve mně se probudilo. Já jsem si vzpomněla. It was a recognition. So I was watching the people doing what they were doing and I don't understand anything. Já jsem sledovala lidi, kteří dělali, co dělali a já jsem vůbec tomu nerozuměla. But my body understood, my heart understood. Ale moje tělo a moje srdce tomu rozumělo. And for me it was like a reset button. A pro mě to bylo jako když zresetujete nějaký knoflík. And all of a sudden so many things made sense. A mnoho věcí začalo dávat smysl. So what I had studied from the side of psychology, co jsem studovala na straně psychologie, and what I knew from the trauma background, a co jsem věděla z toho pozadí traumatu, about emotions, about community, about, well, the nervous system from the psychological side. O emocích, o komunitách, o nervovém systému z psychologického hlediska. And it all came together and it made sense all of a sudden. A najednou to všechno se propojilo a začalo dodávat smysl. And I must say, ever since that time, I'm just fine-tuning the way how to hand that to people, how to give that to people, how to inspire people to be real, to be human. Musím říct, že od té doby vlastně jenom to tak vylaďuji, abych dala lidem a abych jim to předala. Ta vaše technika pracuje s emocemi v těle, pracuje s fyzickým tělem. A v Evropě nejsme příliš zvyklí se dotýkat a pěstovat vůbec vřelé obětí nebo hledat sami sebe přes tělo. Touching each other or finding ourselves through our body. Čemu samozřejmě přispělo i to, co se tady odehrávalo po několik let v rámci epidemie. And the epidemics which came here contributed to that a lot. Yes. Ale náhle ten pláč člověka, který zní, tak zní z toho fyzického těla. But all of a sudden the crying that comes out of a human, it comes out of a human body. Yeah. A proto se setkáváte s těmi fyzickými těly, které mají uvnitř sebe duši, ale tu duši potřebujete probudit přes to fyzické tělo. So you are meeting people who have souls inside of them, but you need to awaken the soul through the physical body. Yeah. A jak se duše volá přes tělo? And how do you call the soul out of your body or through the body? You know, when we get separated, cut from our emotions. Víte, když jsme separováni, když jsme odděleni od našich emocí. It doesn't mean they are not there anymore. A to neznamená, že oni tam nejsou. They are just pushed under the carpet. They are hidden. Jsou jenom skryté pod kobercem. And I would dare to say that our body is the unconscious. Já bych si dovolila říct, že naše tělo je to nevědomé. So
nebo to nevědomí. When you want to assist somebody or reach a helping hand to a person who is disconnected from their body and from their emotions, takže když chcete pomoci někomu, kdo je odpojen od svého těla, od svých emocí, the most direct and easiest way is to make contact. You don't have to touch, but to allow the body to speak, to experience. Ta přímá cesta je přes ten kontakt, abyste dovolili tělu, aby promluvilo. Because the body speaks all the time, whether you listen or not. Jestli tomu nasloucháte nebo ne. And there is a way in which you can be more awake to the way the body is talking. A je tady způsob, kterému se můžete víc otevřít, tak aby tělo promluvilo. Because our emotions are very, very important. Že naše emoce jsou velmi důležité. They are energy, they are communication in the body jsou to komunikaci v těle. with ourselves, so we need to know what we are feeling. My potřebujeme vědět, co my cítíme. And it's also for our relationships. We need to be able to feel another person. A taky pro naše vztahy jsou důležité, protože my potřebujeme nacítit tu druhou osobu. And it's not necessarily touching. You can, but it's more about the connection that happens in an embrace of, hey, I'm here, you're safe with me. Takže není to nevyhnutelně tím dotykem. Můžete se dotýkat, ale nemusíte. Ale spíš je dobrý tam být a říct, jsem tady. I think it's more about the presence that you can embody that invites another being to be real, to be themselves. Je to o té přítomnosti, kterou můžete zosobnit, abyste pozvali tu druhou osobu, aby byla sama sebou. And in this meeting, in this connection between two people who have no wall between them, A v tom spojení těch dvou lidí, kteří nemají mezi sebou tu zeď, all of a sudden, all the systems in the other person can reconnect and be there, be together. Najednou všechny ty systémy se můžou znovu napojit a znovu se zaktivovat. So, holding space or being with somebody Takže když podržíte ten prostor a budete tam s někým, is sometimes enough for them to reconnect to their own source, to their higher self, to that which is real, to the true self. je někdy úplně postačí, aby oni se znovu napojili na sebe sama, na to, kým skutečně jsou. Mm-hmm. And then there's a bit of fine-tuning because many of us have made our own emotions our enemy. A pak musíte to trošku vyladit, protože pro mnoho z nás, my sami jsme svým nejhorším nepřítelem. And then it's a little bit of relearning how to make friends with your emotions. A pak se musíme znovu naučit, jak se spřátelit se svými emocemi. Because we haven't necessarily learned it from our parents, from our families. Protože my jsme se tam nenaučili někdy od našich rodičů ani od našich rodin. My parents, for example, grew up in World War II. Moji rodiče například vyrůstali v druhé světové válce. For them, survival was more important than emotions. Pro ně to, že přežijí, bylo mnohem víc důležitější než nějaké emoce. So they had cut off certain flavors and used specific emotions more than others. Takže oni jako vyloučili některé takové jako příchutiny a používali určité emoce mnohem víc než jiné. But my parents were in a constant survival mode. Ale moje rodiče byli totálně neustále v módu přežití. So they couldn't really inspire me or teach me how to live because they were busy surviving. A oni tím, že byli zaneprázdněni tím, že museli přežít, tak mě nemohli naučit, jak žít, nebo mě inspirovat k tomu, jak žít. And I strongly believe that when we can reconnect here and here and here, that we can truly be alive. A já pevně věřím tomu, že když se napojíme na sebe navzájem a na něco, co je výš, tak budeme skutečně žít. A skutečně na život. A jak se napojit na sebe, na život, na Boha? Jak pracovat se svými emocemi, aby naše tělo bylo v souladu a neprojevovalo se různě emočně? How do you connect yourself to others and to something above you so that our body is at ease and so that it doesn't express emotionality
in an uncontrolled way? Uncontrolled. Maybe I wouldn't choose the word uncontrolled. It could be translation, but our body constantly expresses. Naše tělo pořád vyzařuje nebo vyjadřuje emoce. What is inside? Co je, které jsou uvnitř. Like a radio, like sending. Jako rádio. But at the same time, it's receiving also constantly. Zároveň neustále přijímá. And when we have difficulties with certain flavors of energy, a když máme problém nebo nějaké potíže s určitými odstíny emocí. So for example, if we have been traumatized around anger, například když naše trauma se týká hněvu, and we have to say whoa no to all anger flavors, a my říkáme ne všem odstínům hněvu, then we also cut ourselves off life force. tak my taky se odřízneme od životní síly. Joy, enthusiasm, passion. Od radosti, od vášně, od entuziasmu. Vision, passion. Od vize. So it is more about reclaiming all our energetic states, so to say. A takže je to víc o tom, že my znovu přivoláme nebo znovu si dovolíme všechny emoce a všechny jejich odstíny. So when a person comes into my office, into my practice, takže když mě navštíví klient, nějaká osoba přijde ke mně, I already see from the way they hold the body and the posture what the theme is. Já vidím, to je jejich téma, a jenom z toho, jak drží svoje tělo, z jejich postoje to vnímám. And there is a similarity in people across cultures. A je tam určitá podobnost lidí přes kultury. When certain emotions or energies are locked inside. Kde určité energie nebo emoce jsou uzavřeny dovnitř, uzamčeny. And you can feel that. You know, is it like, are they? Můžete to cítit z toho, jak se projevují. So the people that seek me out, I often assist them in completing what started in the body already, what was never finished. Takže těm lidem, kteří mě vyhledají, já jim asistuji, pomáhám jim, aby dokončili to, co aktivovali a to, co nedokončili sami. So for example, if a person comes in, the shoulders are drawn up and the eyes are wide and they look like this. Takže když přijde osoba, která vypadá takhle, you have a very good idea what the emotion could be that is locked inside that body. Vy máte dost, vy cítíte, která emoce může být uzamčena v těle, když se takhle drží. And then the two of us, the client and myself, we are like a detective. A teď klient a já, my jsme jako detektivové. We say, okay, what is stuck, what is not allowed. A říkáme si, okay, tak co tam je zaseknuté, co není dovolené. So for example, somebody who is stuck in the fear and in this protective mode. Takže někdo, kdo je zaseklý ve strachu a v takovém módu obrany. It could be important for them to find out, can they protect themselves? Can they push something away? Tak může být zajímavý pro ně zjistit, jestli můžou něco jako tisknout, jestli se můžou jako fyzicky bránit. Maybe they can. Možná můžou. Takže prostě hned na začátku dostanou ránu nějakou. So like you hit them in the beginning? Or? I wouldn't necessarily hit them. Ne, nevyhnutně. But I would, for example, allow them to push a wall or to push a pillow. Very often they cannot in the beginning. Ale já jim dovolím, aby to udělali ke zdi, nebo aby to udělali k polštáři, ale mnohokrát ani nemůžou na začátku. Si to nedovolí. Because it's like the fear is stuck in the system and I feel helpless and powerless and hopeless in it. Protože ten strach je tam zaseklý v tom systému a oni se cítí bezmocní a bez energie a taky bez naděje. And the body expresses that by being like, everything is scary and I have to protect.
To tělo to vyjadřuje takové, že všechno je zastrašující a já se musím bránit. And this is just an example. Tohle je například. But this person, for example, could be invited to make this gesture. Ale ten člověk může toho vyzvat, aby udělal tohle gesto. Even in the air. Jenom tak do vzduchu. Or lean against the wall and push. Yeah, how does it feel? How does it feel to do Jak se this? cítíte, když to děláte? Že se dělám ochranu. I feel like I'm protecting myself. Yes, and you feel powerful. Cítíte se mocná. Because you can do that. Protože to můžete udělat. And when, for example, you push into a wall or into my arm, okay? You're not killing me, but you can push my arm. Or when I push a pillow on the floor, it feels like, oof, I can do something. Když to uděláte mně, nebo to uděláte polštáři, tak cítíte, ano, já můžu něco udělat z tohle situace. And very often it's about acknowledging that there is some trying to do something inside of my body, but I haven't done it, I haven't completed it. Mnohokrát je tam takový ten pocit v tom lidském těle, že něco je zaseklého uvnitř, ale já jsem s tím nic neudělal. Já jsem to nedokončil. And when I can complete it, even if it's in the air, and I can feel, I can push it away, I can protect myself. A když to můžu udělat, i když do vzduchu, nebo udělám nějaké gesto a cítím, že můžu se bránit, then all of a sudden, by itself, the shoulders come back down. najednou a se uvolní ramena. The face opens. A tvář se otevře. They look at you like, A podívají se na vás. Takhle, jako, ano. Because what happened is they came out of the state of powerless, helpless into reconnection to their source and their power. Že vystoupili z toho stavu bez naděje a bez moci a znovu se napojili. This is why I also called this work E/motion, because it's energy in motion. Proto taky nazývám tu práci motion, to je energie v pohybu, energy in motion. Because the emotions are not enemies. Protože emoce nejsou naši nepřátelé. They are trying to inspire us to do something or to notice something. A oni snaží se nás inspirovat, aby jsme si něčeho povšimli. And everybody feels this kind of energy. A každý cítí tenhle druh energie. You just have to listen. Musíte jenom poslouchat. Like when you come into this kind of room, you feel something. Když přijdete do místnosti jako je tahle, tak cítíte něco. And you can pay attention or you don't. A vy tomu věnujete pozornost, nebo taky ne. A teď mě napadá tolik věcí, které chci říct naraz. So many things in my head which I want to express. Spit them out. Můžete to všechno. Tak zaprvé bych chtěla říct si těm, kdo nás poslouchají, tady právě o té metodě toho, kdy se člověk do něčeho vybije, když můj syn dospíval. Who are listening to us about this method that when my son, when he was growing up. Tak u nás jsme zvyklí emoce volně nechávat procházet. We are used to showing emotions. A začali jsme mít rozbitý dveře, různý nábytek. Tak jsme mu pořídili boxovací pytel. Boxing sack, A to vždycky jenom tak jako zaslechnu, když je nějakou hru hraje nebo něco, že zrovna je u pytle. A pak je zase klid. Ale vůbec, že samozřejmě dostává to dítě ten prostor k tomu vůbec ty emoce chtít ze sebe vymlátit nebo chtít ze sebe dostat ven. Ale vlastně pořád tady o čem hovoříme, tak zatím jsme hovořili o těch viditelných, jasně zjevných. So far we have been speaking about the visible. Ale většinou se člověk v dospělosti umí skultivovat, umí vytvořit nějakou podobu přijatelnou o sobě. A tam musíme jít mnohem hlouběji, abychom otevřeli to třeba staré zranění nebo
o tu křehkost, která mu třeba způsobuje nějakou nemoc nebo neschopnost mít hezké vztahy nebo vůbec cítit se v životě v napojení na ten správný zdroj. Or the vulnerability or some block which is causing that we cannot have relationships or we cannot connect to the source, to the right source. Ta vaše práce spočívá i hodně, já to teda vím, i když ještě neodpovídáte. I know about your work, even if you are not answering me at this point. Ve velkém intuitivním napojení. That you are connected intuitively. Yeah, sure. Ale zároveň vlastně jste vytvořila metodu, techniku, protože nemůžete být u každého léčení. But you created a method, a technique, because you cannot be everywhere, present everywhere with each single one. Yeah. Jak pracovat s tím daným člověkem? How to work with a person. V čem je ta originalita vašeho emotionu? In what exactly do you see the originality of emotion method? The method. I'm trying to make it as simple as possible. Já se snažím, aby to bylo tak jednoduché, jak to jenom jde. For people to be humans again. Aby lidi se zličtili znova, aby byli znova lidmi. And that includes having emotions. A to zahrnuje to, že máte ty emoce. And it also means regulating them. A taky to znamená, že je regulujete. That doesn't mean suppressing them. A to neznamená, že je potlačujete. But it means that all my capacities are online. Ale to znamená, že všechna moje kapacita je online. So that I can choose. A taky já si můžu vybírat. Then I'm a choice. Then I'm not like a conditioned, fearful beast. Aha, a pak mám na výběr. A nejsem ten, kdo byl tak vychován a je nějaké jenom zvíře. And then I don't have to react to life. A nemusím jenom reagovat na život. But I can be creative with it. Ale můžu být kreativní. And what you were mentioning about intuition. A co jste zmiňovala o intuici? People can learn that. A lidi se to můžou naučit. You can learn to listen. A vy se můžete naučit poslouchat. But it's very difficult to do that without emotions. Ale je velice těžké to dělat bez emocí. So you need to be able to feel, to fine tune inside and outside so that you get information from that. Takže vy musíte být schopná cítit, abyste dostala ty informace, abyste se naladila na sebe i na jiné. And I've started to teach people to use this method with each other and with clients. Já jsem začala učit lidi, jak používat tuto metodu se sebou navzájem nebo s jejich klientami. Because it's not so difficult. Protože to není tak těžké. Once you understand that even the ego you were mentioning, the persona we created, Jednou, když porozumíte tomu, že i to ego a ta persona, kterou jsme si vytvořili, is an attempt to protect us. je jenom pokusem, aby jsme se chránili. And when we understand with compassion that this is our bodyguard, Když porozumíme se soucitem, že tohle je náš bodyguard, náš ochránce, and that our weird patterns of behavior are also protection, a že naše ty takové podivné vzorce chování jsou taky obranou, because we don't know better, protože nic jiného neumíme nic lepšího, then we can really learn to face directly what we were running away from. Pak se můžeme naučit čelit přímo něčemu, před čím jsme utíkali předtím. So when, for example, when my ego comes up, Například, když se projeví moje ego, saving the day, aby mi zachránilo den, then I'm being soft. I say, oh, you're there. Pak to uznám a jsem taková měkká s ním a taková citlivá a říkám, to jsi tady. Welcome, my friend. Vítej, příteli. What are you protecting me from? Před čím mě chráníš? And then I find out what it is trying to protect me from now, here, now. A pak zjistím, před čím se mě snaží chránit teď a tady. And very often it's not something that's really here. A velmi často to není něco, co je tady ve skutečnosti. It's just some echo from the past that I'm scared of. A je to nějaká ozvěna z minulosti, které se bojím.
This is how our ego, our trauma works. It takes something from the past and it scares me now. A to je tak, vlastně takhle funguje to trauma, že veme něco z minulosti a teď mě tím straší. But the secret is you have already survived. So you are still here. So you have already survived. A to tím tajemstvím je, že vy už jste to přežila. Jste tady, sedíte tady, tak jste to přežila. And that echo from the past a ta ozvěna z minulosti is creating fear. Tvoří strach, vytváří strach. It's creating a disconnection. A vytváří oddělení. And the disconnection is from here and now. A to oddělení je od teď a tady. I feel as if I'm 5 years again, or 10, or 15. Já se cítím, jako kdyby mi bylo znova 5 nebo 10 nebo 15. And my nervous system and my ego is trying to protect me from feeling what I felt then. A můj nervový systém a moje ego se mi snaží chránit před tím, co se mi stalo tehdy. So I don't want to feel powerless, so I puff myself up. Tak já se nechci cítit bezmocná, tak se tak dělám, že jsem And I don't want to feel unworthy, so I make myself very pretty. A nechci se cítit, že jsem bezcenná, tak pracuji na tom, aby byla krásná. But if I stop and I understand what the purpose is, ale když se zastavím a pochopím, co je účelem, then I can feel it directly. I can be present with the fear or the worthlessness. Tak to budu cítit přímo a můžu být přítomná se strachem nebo s tou bezmocí. And then I find and then I find out that this fear, this worthlessness, this whatever sadness is not killing me. A pak zjistím, že mě to nechce zabít. Cokoliv to je. And when we make friends with our emotions in that way, a když se tímto způsobem spřátelíme s našimi emocemi, they are not tormenting us anymore. Už nás nemučí dál. And we also don't believe the ego as much anymore. A už ani tak nevěříme tomu egu, jak jsme to zvykli dělat. And life becomes a lot of fun, because when you don't take it so seriously, it's a lot of fun. A život se stane zábavným, protože když ho neberete tak vážně, je to zábava. Takže kdo za vámi přichází, kdo neumí pracovat se svými emocemi, nebo kdo má problém nějaký problém ve fyzickém těle? So who is coming to see you? People who cannot work with their emotions or people who have physical difficulties? A big variety of people. Je to různý. Mnoho lidí. Some medical doctors even in Germany send me their patients. A někteří lékaři v Německu taky mi posílají pacienty. Because we already know that a lot of diseases have an emotional background. Protože my už víme, že mnoho nemocí má na pozadí emoce. Or are stress related. Nebo jsou napojené na stres. Now stress is the same as a lot of emotion. A stres je to samé jako hodně emocí. It's the same mechanism inside. Je to uvnitř ten samý mechanismus. So it doesn't matter whether somebody comes with an illness, a disease. Takže nezáleží na tom, jestli někdo přijde s nemocí. Or some people come with burnout. Nebo přijde a zase třeba vyhoření. Or depression. Nebo depresí. Anxiety. Nebo úzkostma. Some people already know they have an emotional problem. A někteří lidé už vědí, že mají emoční problémy. Some people first had to be invited to understand that the dis-ease is an expression of an emotional knot. A někteří lidé musíte je pozvat, aby pochopili, že ta dis-ease, ta nemoc, je vyjádřením něčeho, co je hlouběji. And thank God I also get couples. A díky Bohu mám taky páry, které přichází that love each other, které se milují navzájem. But somehow the connection is not working well. Ale nějak to napojení tam nefunguje. And I find this very inspiring. A pro mě je to velice inspirující. When people, especially young couples, když obzvlášť mladé páry learn about their own emotionality and how to connect to themselves, se naučí o vlastní emocionalitě něco a jak se napojit sám na sebe. And to their partner, a na svého partnera. And to that field
of energy that actually can raise a family. A na to energetické pole, které ve skutečnosti může vytvořit rodinu. To mám takovou osobní zkušenost, že když odjíždím s divadlem na delší dobu na zájezd, částí sebe se odpojím od rodiny, od rodinných emocí. Přijedu domů a neobejmu nejdřív svého muže, že jsme v disharmonii. Ale ne, protože jsem ho neobejmula z principu, ale proto, že ti dva lidé se potřebují srovnat svoji energetiku navzájem. Zase se prostě naladit i v tom čakrovém systému na ta svá těla navzájem. A pak je to všechno snazší. Yeah. This is why we do a lot of yoga at the seminars. To je to, proč děláme hodně jogy na semináři. Because you connect the breath and the body. Protože propojujete tělo a dech. And it makes it so much easier to be present. A skutečně je to mnohem lehčí být přítomen. And it makes it easier to be open. A taky je jednodušší se otevřít. And vulnerable. A taky být zranitelný. And connected. A propojen. Teď si vezměme, že když člověk přichází do toho pubertálního období dospívání, tak už je prostě z principu trapný objímat se svojí matkou nebo otcem. A najednou už ten dotek tam není. Není tam to fyzično, než to zase přejde, že se začne ten dotyčný objímat s druhým pohlavím nebo s někým, koho miluje. A tam najednou taky cítím takovou fyzický propad, nějaké vlastně jakoby dotekové prázdnoty. Some kind of like emptiness when it comes to touch in that period of life. Já to teda řeším tak, že what I do is když můj syn spí a neví o tom, tak občas ho obejmu. Sometimes I come and hug him. Ale běda, když se probudí. but God forbid when he wakes up. Ale já pracuji i s dětmi, protože má dcera založila umělecký tábor, kam nám chodí hodně dospívající. But I work with children also because my daughter sets up an art camp where a lot of teenagers are coming. A oni tolik potřebují fyzický dotek. And they need physical touch so much. Yeah. Má dcera je hodně doteková, poměrně nekompromisní, takže objímá všechny, i ty, co na to nejsou vůbec zvyklí. My daughter uncompromisingly hugs everybody, even the people who don't want to be hugged. They are not used to it. A najednou vidím po tom týdnu, kdy ty děti jsou takto dotýkány, objímány, kdy hodně pracuji s různými technikami, kterými přichází, že se skutečně ty naše fyzické těla propojujou, prolínají, prostě hladíme se. I work with many techniques which just come to me and we hug each other or we touch each other, you know, we do different things. Hovoříme o tom, třeba v jakých barvách vnímáme toho druhýho, jaký to je se toho druhýho dotknout. A to jsou řeky slz. And there are floods of tears coming. Yeah. který ty děti prožívají a kvůli kterým se vlastně potom vrací. Oni to potřebují a chtějí prožívat. A že vlastně místo toho, abychom je třeba naučili velké množství matematiky, češtiny a dovedností, instead of teaching them mathematics, Czech language and skills,
Kež bychom zavedli hodiny objímání. I wish we introduced the lessons of hugging. Yeah. Ano. So true. To je úplně pravda. It's a life skill. Je to životní dovednost. To ask for what you want. Abyste dokázala si požádat o to, co chcete. And thank God some children in puberty can still ask for physical closeness. A díky Bohu některé děti, i když jsou teenageři, tam pořád dokáží asi jako poprosit o ten fyzický kontakt. But many lose it out of shame and all kinds of insecurities. Ale mnozí to ztratí jenom protože jsou zahambeni nebo mají nějakou nejistotu v sobě. And it's really true, it's so important. A je pravdou, že je to velice důležité. My daughter is giving a seminar this weekend for young adults. A moje dcera pořádá seminář, tenhle víkend seminář pro mladé dospělé lidi. So it sounds a little bit like what your daughter is doing. A zní to velice podobně tomu, co tvoje dcera dělá. So she's inviting her age group to be real, to really look at, okay, what do we need, what do we feel? Ona zve ty lidi, kteří jsou v jejím věku, aby se podívali na to, aby se stali skutečnými a aby si požádali o to, co chtějí. Because puberty is a very tough period of life. Protože puberta je velice těžké životní období. Biology pushes you out of the nest. A biologie vás tlačí ven z hnízda. And you need to find out who am I? A musíte objevit to, kým jste. What do I want? A co chci? What am I good at in life? A v čem jsem dobrý v životě? And it's overwhelming for some young people. A pro některé lidi je to příliš, je to až drcující. Especially when they haven't learned how to feel their emotions and speak their needs. A hlavně, když se nenaučili, jak cítit své emoce a jak vyjadřovat své potřeby. And didn't have mothers who gave them a boxing bag. A neměli matky, které jim dali boxací pytel. And I really wish that this awakening amongst the younger generation continues. Já si moc přeju, aby to povědomí a to otevírání se pokračovalo u mladých lidí. We don't have to wait till we're 40 plus, right? My nemusíme čekat, až nám bude 40 plus, že ne? Kolik? 40 plus. Ono s tou dotekovostí se samozřejmě potom prolíná i ta intimita mezi dvěma partnery. With being able to touch each other, it's also connected to intimacy between partners. A když vlastně naučíme sami sebe, případně i ty svoje děti, že if we teach ourselves and our children, je důležité si umět sdělit, co toužím prožívat ve svém těle. It's important to tell myself what I desire to experience in my body. Tak se pak budou rodit i šťastnější děti. Much happier children will be born. Absolutely. Protože budou narozeni a splozeni v lásce. Ve vědomosti doteku. Yeah. And real intimacy is a very forgotten art. Skutečná intimita